2, 1, start. Kope. Levá, levo. Levá 2, dlouhá, stop. Pravá. Pravá 2, smážet horizont. Levá, kope, 150. Pravá 2, smážet horizont, stop. Pravá 2, 50. Levá 2, 70. Rovně. Pravá křit vpravo, stop. Pravá, dlouhá, kope, 70. Levá 3, 50. Pravá, levá 5, kope, stop. Pravá 2, dlouhá, mážet horizont, 70. Pravá křit vpravo, kope, stop. Levá 2, 50. Pravá 2, 70. Levá 3, 150. Levá 3, 50. Pravá, horizont, pravá 3, 50. Levá 3, pravá 3, dlouhá, vpravo, 50. Levá 2, 70. Pravá, stop. Levá, stop. Pravá, utáhne vpravo, kope. Máže pravá 6, 30. Levá, pravá 2, stop. Levá 3, horizont, máže pravá 3, utáhne, kope. Máže levá 150. Levá 2, 50. Pravá, levá 4, 70. Levá 2, 50. Levá 3, otevřená, stop.
3, 2, 1, start 50. Pravá 2, dlouhá. Pravá 4, 150. Levá, pravá 2, levá 5. Pravá 4, máže horizont. Levá 4, pravá 4, 50. Levá 5, pravá 4, pravá 4, máže horizont 70. Horizont 100. Levá 2, 50. Horizont, levá 3, pravá 3, levá 4, horizont, pravá 6, dlouhá 50. Levá 3, levá 4, táhne, horizont, pravá 4, 50. Levá 2, levá 10. Pravá 3, kop, levá 2. Pravá 3, levá horizont, pravá 3, 70. Pravá 10. Levá 3. Pravá 4, tap, horizont, levá 10, 70. Levá 4. Horizont, pravá, horizont, 50. Horizont, pravá 3. Levá 2, 50. Levá 2, levá 3, 70. Horizont, 100. Levá 6, dlouhá, horizont, 50. Pravá 3, dlouhá. Horizont, levá 3, 70. Horizont, pravá 3, 100. Pravá 4, dlouhá, horizont, 100. Kope, máže, levá 2, dlouhá, 150. Pravá 10, 100. Pravá 2, horizont. Levá 2, 70. Horizont, 50. Pravá 2, levá 10, 100. Horizont. Kope, 100. Horizont, levá 2, 70. Pravá 3, levá 2, dlouhá, 150. Levá 5, utáhne, pravá 4, 70. Levá 4, 50. Horizont, levá 3. Pravá 4, středem, levá 3, 70. Pravá 4, středem, levá 4. Horizont, 100. Pravá 4, dlouhá, 30. Kope, 100. Horizont, máže, levá 3, 100. Pravá 3, pravá 2, pravá 3, 50. Pravá 4, levá 4, horizont, pravá 3, 70. Pravá 10. Levá 3. Pravá 4, máže, horizont, levá 10, 70. Horizont, máže, levá 4. Horizont, máže, pravá 3, 50. Horizont, pravá 3, dlouhá. Pravá 2, 50. Levá, horizont. Pravá 4, utáhne. Levá 4, utáhne. Pravá 3. Levá 6, dlouhá, 30. Horizont, pravá 4, utáhne. Levá 3, pravá 2. Horizont, 30. Kope, 30.
horizont pravá 2, dlouhá, horizont levá 3, horizont váže pravá 3, levá 50. Opět, horizont 50, levá 2, pravá 10, 50, levá 50. Tři, dva, jedna, start. Levá dva, dlouhá, pravá dva, 200. Levá tři, pravá tři. Pravá tři, 150. Levá pět, dlouhá, 150. Levá 3, 70. Levá dlouhá. Levá 4, 100. Pravá 3, 70. Pravá 5. Levá 2, 70.
5. Pravá 2. Levá 2. Dlouhá. Máže pravá 6. 70. Levá 3. 70. Pravá 3. 150. Pravá 6, střed, levá 4, dlouhá 70, horizont pravá
3 dlouhá, 70. Levá 100. Levá 2, 50. Horizon pravá 3, 30. Pravá 4, 50. Levá 70. Levá 2, dlouhá 30. Rovně 70. Horizon pravá 70. Levá 2, 70. Levá 3, táhnet horizont. Levá 3, stop. Pravá 2, táhnet. Kope. Pravá 6, 50. Levá 2, pravá 70. Kope. Pravá 2, 70. Levá 5, 50. Horizont, pravo, 30. Pravá 2, pravá 2, 70. Levá 3, 50. Horizont, pravá. Levá 2, 50. Horizont, máže pravá 4. Cíl, stop. Tři, dva, jedna, start 50. Pravá 2, dlouhá. Pravá 4, 150. Levá, pravá 2. Levá 5. Pravá 4, mážet horizont. Levá 4, pravá 4, 50. Pravá 4, mážet horizont 70. Horizont stop. Levá 2, 50. Horizont, levá 3, pravá 3. Levá 4, horizont, pravá 6. Dlouhá 50. Levá 3. Levá 4, utáhne, horizont pravá 4, 50. Levá 2, levá 10. Pravá 3, kope. Levá 2, pravá 3. Levá horizont, pravá 3, 70. Pravá 10. Levá 3. Pravá 4, horizont, levá 10, 70. Levá 4. Horizont, pravá, horizont, 50. Horizont, pravá 3. Levá 2, 50. Levá 2, levá 3, 70. Horizont, stop. Levá 6, dlouhá, horizont 50. Pravá 3, dlouhá. Horizont, levá 3, 70. Horizont, pravá 3, stop.
4 dlouhá, horizont stop. Kope, máže levá 2, dlouhá 150. Pravá 10, stop. Pravá 2. Horizont levá 2, 70. Horizont 50. Pravá 2, levá 10, stop. Horizont. Kope, stop. Horizont levá 2, 70. Pravá 3, levá 2, dlouhá 150. Levá 5, utáhne. Pravá 4, 70. Levá 4, 50. Horizont, levá 3. Pravá 4, středem. Levá 3, 70. Pravá 4, středem. Levá, horizont, stop. Pravá 4, dlouhá, 30. Kope, stop. Horizont, máže, levá 3, stop. Pravá 3, pravá 2, pravá 3, 50. Pravá 4, levá 4, horizont, pravá 3, 70. Pravá 10. Levá 3. Pravá 4, máže, horizont, levá 10. 70. Horizont, máže, levá 4. Horizont, máže, pravá 3, 50. Horizont, pravá 3, dlouhá. Pravá 2, 50. Levá, horizont. Pravá 4, utáhne. Levá 4, utáhne. Pravá 3. Dlouhá 30. Horizont, pravá 4, utáhne. Levá 3, pravá 2. Horizont 30. Kope 30. Horizont, pravá 2, dlouhá. Horizont, levá 3. Horizont, máže, pravá 3, levá 50. Kope. Horizont 50. Levá 2, pravá 10. 50. Levá 50. Horizont, máže, pravá 2, levá 2, horizont, stop, levá 10, rovně. Cíl, stop. Tři, dva, jedna, start. Levá 5, dlouhá, máže pravá 5, bacha, utáhne. Pravá 3, otevřená, 50. Horizont, stop. Levá 6, úzká, 50. Pravá 5, 70.
otevřená. Opatrně 70. Pravá 2 úzká. Váže levá 5. Váže pravá 2 otevřená. 150. Pravá 5 úzká. Váže levá 5. Pravá 3 otevřená. Vpravo. Levá 3 úzká. 50. Pravá 4 70. Levá 10 kope. 100. Pravá 2 dlouhá. Horizont. Levá. Pravá 5 dlouhá. 70. Pravá 70. Levá 2 a chata hned 70. Horizont máže levá 3, 50. Pravá 5, dlouhá 30. Levá 100. Levo máže pravá 70. Levá 6, úzká máže skot přes most 70. Pravá 70. Horizont máže pravá 3, bacha, táhne vpravo 150. Levá 2, pravá 3 úzká, levá 2 do přes most 30. Horizont 50, skočí 50. Horizont levá 2, dlouhá, pravá 5 úzká, přes most pravá 4, levá 3 dlouhá. Pravá 3 30. Levá 2, pravá 4 dlouhá, 70. Levá 6 úzká, 70. Pravá 2, 70. Skočí, máže levá 2, 100. Pravá 2, 50. Pravá 5 dlouhá, 50. Levá 2, 70. Skočí, máže levá 100, pravá 30, levá 2, pravá 3 úzká, přes most, levá 2, 30, levá máže horizont 70, horizont středem, pravá 4 otevřená, levá 2, dlouhá 50, pravá 4 úzká, přes most 70, levá 2, pravá 3, levá 2, středem 30, horizont, kope, pravá, horizont, středem, pravá 10, kope, 150. Přes most, pravá 4, otevřená, 100, levá 10, úzká, pravá 4, středem, přes most, pravá 4, horizont pravá 3. Skočí, máže levá 2, 30. Levá 3, úzká, pravá 5. Cíl, stop. Levá 5, dlouhá, máže pravá 5, bacha, táhne, pravá 3.
Levá 6, úzká, 50. Pravá 5, 70. Pravá 6, otevřená. Otevřená 70. Pravá 2, úzká, máže levá 5. Máže pravá 2, otevřená. 150. Pravá 5, úzká, máže levá 5, pravá 3, otevřená. Vpravo, levá 3, úzká, 50. Pravá 4, 70. Levá 10, kope, 100. Pravá 2, dlouhá. Horizont, levá, pravá 5, dlouhá, 70. Pravá 70. Levá 2, bacha, táhne 70. Horizont, máže levá 3, 50. Pravá 5, dlouhá 30. Levá 100. Levo, máže pravá 70. Levá 6, úzká, máže skot přes most 70. Pravá 70. Horizont máže pravá 3, bacha, táhne vpravo 150. Levá 2, pravá 3, úzká. Levá 2, do přes most 30. Horizont 50, skočí 50. Horizont levá 2, dlouhá. Pravá 5, úzká. Přes most pravá 4. Levá 3, dlouhá. Pravá 3, 30. Levá 2, pravá 4, dlouhá, 70. Levá 6, úzká, 70. Pravá 2, 70. Skočí, máže levá 2, 100. Pravá 2, 50. Pravá 5, dlouhá, 50. Levá 2, 70. Skočí, máže levá 100. Pravá 30. Levá 2, pravá 3, úzká, přes most. Levá 2, 30. Levá máže horizont, 70. Horizont středem, pravá 4, otevřená. Levá 2, dlouhá, 50. Pravá 4, úzká, přes most, 70. Levá 2, pravá 3, levá 2, středem, 30. Horizont, kope, pravá, horizont, středem, pravá 10, kope, 150. Pravá 4, otevřená, 100. Levá 10, úzká, pravá 4, středem, přes most. Pravá 4, horizont. Pravá 3. Skočí, máže, levá 2, 30. Levá 3, úzká, pravá. Otevřená. Stop.
3, 2, 1, start 50. Pravá 2 dlouhá. Pravá 4, 150. Levá, pravá 2. Levá 5. Pravá 4, mážet horizont. Levá 4, pravá 4, 50. Pravá 4, mážet horizont 70. Horizont 100. Levá 2, 50. Horizont, levá 3, pravá 3. Levá 4, horizont, pravá 6. Dlouhá 50. Levá 3. Pravá 4, utáhne, levá 4, utáhne, horizont, pravá 4, 50. Levá 2, levá 10. Pravá 3, kop, levá 2. Pravá 3, levá horizont, pravá 3, 70. Pravá 10. Pravá 4, tap, horizont, levá 10, 70. Levá 4, horizont, pravá, horizont, 50. Horizont, pravá 3, levá 2, 50. Levá 2, levá 3, 70. Horizont, 100. Levá 6, dlouhá, horizont 50, pravá 3, dlouhá, horizont, levá 3, 70, horizont, pravá 3, 100, pravá 4, dlouhá, horizont, 100, kope, máže, levá 2, dlouhá, 150, pravá 10, 100. Pravá 2, horizont. Levá 2, 70. Horizont, 50. Pravá 2, levá 10, 100. Horizont. Kope, 100. Horizont, levá 2, 70. Pravá 3, levá 2, dlouhá 150. Levá 5, utáhne, pravá 4, 70. Levá 4, 50. Horizont, levá 3. Pravá 4, středem, levá 3, 70. Pravá 4, středem. Levá, horizont, 100. Pravá 4, dlouhá, 30. Kope, 100. Horizont, máže, levá 3, 100. Pravá 3, pravá 2, pravá 3, 50. Pravá 4, levá 4, horizont, pravá 3, 70. Pravá 10. Levá 3. Pravá 4, máže, horizont, levá 10, 70. Horizont, máže, levá 4. Horizont, máže, pravá 3, 50. Horizont, pravá 3, dlouhá. Pravá 2, 50. Levá, horizont. Pravá 4, utáhne. Levá 4, utáhne. Pravá 3. Levá 6, dlouhá 30. Horizont, pravá 4, utáhne. Levá 3, pravá 2. Horizont 30.
kope, 30. Horizont pravá 2, dlouhá, horizont, levá 3, horizont, máže pravá 3, levá 50. Kope, horizont, 50. Levá 2, pravá 10, 50. Levá 50. Horizont, máže... Pravá 2, levá 2, horizont, 100. Levá 10, rovně... Stop. Tři, dva, jedna, start. Levá dva, dlouhá, pravá dva, 200. Levá tři, pravá tři. Pravá tři, 150. Levá pět, dlouhá, 150. Levá dlouhá, levá 400. Pravá 370. Pravá 5, levá 2, 70. Levá 5. Levá dva, dlouhá, máže pravá 6, 70. Levá 3, 70. Pravá 3, 150. Levá 5, 100. Pravá 100. Pravá 5, 70. Levá dlouhá 100. Čtyři středem, levá 3, 150. Pravá 6. Cíl, stop.